Proč lidé a ty? Jistě debata na dlouhé téma. Jistě téma na dlouhou debatu. Ale nechali jsme se napítat. Nicméně, než předám slovo povolanějším, neodpustím si jednu maximu mého blízkého přítele. Na otázku, co pro něho znamená aktová fotografie, nezmíním, že pro ženské modely, odpověděl takto. Fotografie pro mě znamená prostředek k vyjádření mého hlubokého respektu a obdivu ke kráse ženského těla, ženám jako takovým. Příroda stvořila dar, monument, ženské tělo, jenže přirozené, nádherné a zároveň naprosto dokonalé ve svých chřipkách a tvarech. Velikosti takového počinu se může vyrovnat jen nevyčerpatelnost a nadčasovost tohoto tématu, ženského aktu ve fotografii. Prosím, přivítejme společně potleskem pana Roberta Vana. Ale já tohle jsem neřekl. Já bych ani neuměl. Kde to, že? Jo? Protože to já vůbec neumím, já nejsem žádný intelektuál, nemám žádnou školu. Já chodím na tři, protože jich mám rád. A to je všechno. Je vidět, že ty, co tady vystavujete, že jste nekupili vaše foťáky, abyste fotili rajčata, ale že jste inspirovaný aktem. Já pořád říkám, že to je nejkrásnější věc, být amatér, protože amatér to jsou dvě slova, které vznikly někdy v 18. století z latinského amar, amor jako láska, a německého arbeiter, to znamená amatér je dělat něco z lásky. Jenom tady v těch Čechách to za těch 50 let to nějak odjel a říká, no ty seš takovej amatér. A být amatér, to je hodně super, protože vy to děláte ze svých vlastních peněz a z vlastních tvůrčích sil a ze své svobody vyjádřit se. A já bych to ještě posunul, jak to děláte, že nejenom technicky jsou nádherný, ale že tam si vezmete do seba do té své fotky ty vaše sny. Musíte dát to největší vaše tajemství do toho aktu. Nemusí, nikdo neřek, že fotka musí být ostrá. To jako vůbec na to nemyslíte. Ostrá musí být rentgen, operace mozku, protože to je důležité, že když tam mám ten chirurg žízně vedle, tak jste debil na tím. Ale že fotka musí být ostrá, fotka nemusí být nic. Fotka musí být interpretace vašich pocitů a tajemství a lásky. Byl mladý fotograf, kterým jsem říkal, toto je nádherná fotka. A on říká, no jo, ale tohle není na prodej. A já jsem se ptal, proč? A on říká, tohle opravdu miluju, protože jsem miloval tu modelku. A o tom by to mělo být. Ne nějaký výtersník, nebo já nevím, sávdek, nebo svět nepotřebuje žádného vana dalšího, ani sávka, ani výtersníka. Svět potřebuje vás, nový fotografii, novou generaci a nový lidi. A já jsem rád, že tady jste. Díky, moc krát, hezký večer.